Druhá světová válka byla zkouškou i pro britskou monarchii. Všichni, od těch nejchudších až po obyvatele Buckinghamského paláce, uvažovali, jaká budoucnost na ně čeká. Ale královský pár byl odhodlán nesklamat svůj lid. Lidé tvrdili, že nemá dostatek sebedůvěry, že nedokáže vést národ. Královská rodina ve válce. V sobotu ve 20 hodin na CS History.